Omlouváme se za zpoždění vlaku. Zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 147 Olše ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut, který dále pokračuje ve směru Čaca a Žilina, bude na svém příjezdu asi 50 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Train delay announcement. The Eurocity train 147 Olše from Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 5:01 p.m. going on to Čapca and Žilina is about 50 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Vážení cestující, mezistátní osobní vlak číslo 2909 ze směru Hranice na Moravě, pravidelný příjezd 17 hodin 30 minut, přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bendrině, Bystřice nad Olší, Hrádek ve Slezsku, Jablunkov návsí, Bocanovice, Mosty u Jablunkova zastávka, Svrčinovec zastávka a Čapca. Pravidelný odjezd 17 hodin 31 minutu. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili nadchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Vážení cestující, zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 147 Olše ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Čaca a Žilina. Pravidelný odjezd 17 hodin 1 minutu. Vůz první třídy je řazen za lokomotivou. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili nadchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Ladies and gentlemen, the delayed Eurocity train 147 Olše from Praha hlavní nádraží. Scheduled arrival at 5:00 p.m. is approaching platform 3, track number 1. The train goes on to Čapca and Žilina. Scheduled departure at 5:01 p.m. First class carriage is coupled behind the locomotive. Vážení cestující, zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 147 Olše ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Žilina, přijíždí ke třetímu nástupišti na první kolej. Stanice Třinec. Zpožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 147 Olše ze směru Praha hlavní nádraží přijel ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Žilina. Pravidelný odjezd 17 hodin 1 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Station Třinec. The delayed Eurocity train 147 Olše from Praha hlavní nádraží. Scheduled arrival at 5:00 p.m. arrived platform 3, track number 1. The train goes on to Žilina. Scheduled departure at 5:01 p.m. The train is ready for departure. Osobní vlak číslo 2934 nyní nestuje v společnosti České dráhy ze směru Mosty Jablunkova. Pravidelný příjezd 11 hodin 25 minut přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Český Těšín, Kardinální nádraží a podobně. Pravidelný odjezd 11 hodin 26 minut. Upozorňujeme cestující, že zastávky do Louky nad Olší a Kardinála Rákov tento vlak projíždí. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili nadchod na nástupiště.
Přechádzanie přes Slovenie je zakázané. Vážení cestující, zpoždění mezistátní expres číslo 143 od společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 46 minut přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Čaca a Žilina. Pravidelný odjezd 10 hodin 47 minut. Informace o řazení vlaku je umístěna na informačních panelech ve vestibulu a na nástupišti. Servisní vůz je řazen v přední části vlaku. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili nadchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Ladies and gentlemen, the delayed International Express 143 od Rahor Czech Rail Company from Praha hlavní nádraží. Scheduled arrival at 10:46 a.m. is approaching platform 3, track number 1. The train goes on to Čaca and Žilina. Scheduled departure at 10:47 a.m. Information concerning train arrangement is placed on bulletin boards in the entrance hall and at the platform. The service carriage is located in the front section of the train.